Chata prerobená na nepoznanie. Všichni jsou to samozřejmě pav, protože člověk má pocit, že je venku. Že vlastně vůbec nevejde do chaty, ale že se pořád prochází v té přírodě. A voňavé slivkové pochůčky. Když si takto vyběhneme a když ještě velmi stěká z té varechy, to znamená, že ještě není uvarený, že ho třeba ještě varit. Na chalupe v neděli o 16:50 na Jojke.